Ciao Wiki, ja sam Ja jestem Lukas. Skurujemy sobie serwacje 2. Zatím střihneme a potom vám řekneme, až budeme nachystaný. Jo, tak zatím čus. Takže my už jsme nachystaný a můžeme jít na... Jdeme na další. Pardon, jak mě neslyšíte. To je. Freestyle. MXM. Thank you.
lepší. Kolika ty ho bude? Proti třem. Oh,